Vítám vás u nového videa. Tohle videjko je z Polska a chtěl bych vám ukázat můj závodní den. Momentálně tady jedeme závod dokola Mazovša. Dneska je druhá etapa ze 4 a navazuje to na jednorázovku Memorial Andreje Trochanovského. Končí to v neděli tím, že tam je další jednorázovka, takže celkem tady máme 6 závodních dní. Tohle je teda třetí ze 6. A jelikož neměníme na tomhle závodě hotel, start je poměrně kousek od našeho hotelu, takže by tady mohlo být víc klidu, tak jsem se rozhodl, že vám zkusím ukázat, jak to nějak vypadá na takovýchhle závodech. Jsou to všechno UCI závody, kategorie 1-2. A ukážu vám, co snídám, co jim před závodem. Tohle je moje snídaně. Je to poměrně jednoduchý. V závodní dny se to snažím držet fakt jednoduše. Trošku se to liší v tom, že tady je to úplná rovina. Takže češť. Dobře, děnky. Jo, mimochodem, jsem tady na závodě jedinej Čech, takže kdybyste tady v celém dni objevili kus polštiny nebo angličtiny, tak se nedivte. Jsme tady v sestavě já, Mika Hemming z Německa, Marcel Boguslavský, Norbert Banášek, Michal Pomorský a Tomek Budženský, to jsou Poláci. A máme tady 2 maséry, jeden je Čech, jeden je Polák, mechanik z Polska a sportovní ředitel z Polska. Abych to tady pověděl, mám tady trošku chleba, pár plátků šunky, sýra, vajíčka a nějaký Nesquik čupínky s mlíkem. To bude moje snídaně. Startujeme v 1 hodinu, teď jsem vstal někdy, je 8:03. Takže do krabičky si nachystám ještě nějakou rýži na sladko, to s ním okolo 9:30. Včera se nám etapa povedla, momentálně je náš lídr Michal Pomorský na 2. místě celkově s vteřinovou ztrátou na žlutý dres. Takže věřím, že odpoledne budete mít content i se žluťákem. Dnešní etapa má 160 km. Jak jsem říkal, je to úplně po rovině. Včera ten průměr rychlostní byl něco k 50 km v hodině. To znamená, že nás čekají 3 hodiny závodění. Já to jdu sníst a ať se tady úplně nezdržuju a budu pokračovat potom. Ještě jsem si tam dal extra 2 plátky chleba. Jeden byl s takovým bílým krémem, něco jak Nutella, a jeden byl s džemem, teda s medem. Dneska hlásej déšť, takže jsem tam máznul i právě trošku toho tučného krému. Když je zima a prší, tak se snažím většinou k té snídani dát něco malinko tučnějšího, abych pak ten závod vydržel a někde mi úplně nějakou krzičkou neseklo. Ale většinou závodní den tak je fakt jednoduchý, bez ovoce, bez zeleniny a hlavně sacharidy, cukr. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobry. Povím vám ještě něco o těch závodech, co vlastně byly. Možná víc i k dnešku, co mě čeká. Tak začali jsme memoriálem Andreja Trochanovského, taky rovinatý závod na nějakých 160 kilometrů. Nakonec
se zkrátil o 15, takže to bylo hodně rychlý, závod měl 3 hodiny. Je tady dost silných týmů, velká konkurence, takže ten závod je hodně nervózní ještě k tomu, jak to byl první den. Byl tam hnedka po startu velký pád, kde jsem skončil i já. Naštěstí mám jenom malinko naražený kotník a koleno, nic vážného. Víceméně jsem se tomu vyhnul, tomu nejhoršímu. Tam byla neutralizace závodu na půl hodiny, protože to tam úplně zaseklo silnici a všechny sanitky měly moc práce a bez sanitek závod nemůže pokračovat. Takže jsme tam čekali, než se závod obnoví hnedka po startu. A bylo to dost nervózní celý den, fakt hodně pádů. Tolik jsem jich asi za celý rok neviděl. Pro nás závod byl v pořádku, víceméně nějakých 25 nebo 30 km před cílem jsme začali kontrolovat o závodu. Mělo to dojít do sprintu, což vlastně se tak stalo. Takže takový klasický dojezd, co vidíte v televizi. Fakt se nám to povedlo dost dobře. Ten dojezd byl hodně technický, dost kruhových objezdů, hodně zatáček. V cíli posledních 10 km byly tři krátké okruhy. Tam jsme, myslím, doopravdy na každý kruháč nebo zatáčku jsme najížděli z první pozice. Moje práce končila zhruba 2,5-3 km před cílem, kde jsme vlastně s Mikou dokončili to rozjíždění a měli tam zbýt 4 polští sprinteři. Nicméně právě ty 3 km před cílem našeho nejlepšího sprintera Marceliho vyřadil problém s řetězem, kdy mu spadnul řetěz. Takže sprintoval Tobiasz Pawlak, no a ten 100 metrů před cílem měl hodně velký a nepříjemný pád v 60 km rychlosti, takže to vlastně celý ovlivnilo závod. Nejlíp od nás dojel Norbert Banašek na 7. místě. To byl vlastně poslední rozjížděč pro Marceliho. Závod mohl dopadnout teda rozhodně daleko líp výsledkově, ale hlavně jsme přišli o Tobiaše, který už včera neodstartoval. No a ke včerejšku, včera teda první etapa, hodně nervózní zase, jelikož v etapovém závodě ještě nebyly rozdané karty první etapu, takže to bylo hodně divoký závodění, ale nám se to povedlo víceméně už na první bonifikační sprint jsme ho vyhráli právě s Michalem Pomorským. A víceméně to začalo teda dobře, pak se vytvořila na větru skupina nějakých 18 závodníků, kde byl od nás právě Michal a Norbert. Takže jsme tam měli silný zastoupení lidí, kterým jsme rozhodně věřili. Takže ty to dotáhli to před pelotonem až do cíle. Michal ještě vyhrál bonifikační sprint druhý. Za to jsou cenné vteřinky do celkového pořadí a jelikož ten závod je po rovině, žádný rozdíly v kopcích se tady neudělají, tak právě ty vteřinky jsou to, co tady rozhoduje. V cíli byl teda druhý ve sprintu a v tuhle chvíli je druhý celkově se vteřinou na žlutého muže. Něco ještě k tomu dnešnímu programu. Tohle bylo shrnutí těch 2 etap. Tak dneska, jak jsem říkal, čeká nás zase podobná etapa, jako byla včera, rychlá po rovině. Startujeme v 1 hodinu, je to nedaleko od našeho hotelu, nějakých 15 km, takže ten transfer je taky hodně v pohodě.
Neměníme tady hotely, jsme celou dobu na jednom, což je taky super. Stává se, že vlastně hnedka po etapě musíme měnit hotel a někdy ty transfery na hotel jsou fakt jako dlouhý i po etapě. Klidně 2 hodiny cesty ještě na ten hotel, tam samozřejmě ten proces nějakého ubytování, vybalení a tak dál. Všechno to zabírá čas. Takže tady je to fakt skvělý. Máme tady 2 maséry, takže hnedka po etapě uvidíte nějakou masáž. A pro závodníky je to rozhodně hodně příjemný takhle zůstávat na jednom místě. Já si tady zbalím baťůžek, který si sebou vezmu a to je vlastně všechno, zbytek věcí mi tady zůstane. Ještě vám ukážu aplikaci, kterou používáme. Tuhle etapu dnešní absolutně neznám. Nevím, jak vypadá, jaká zatáčka a celkově vlastně o tom závodě nebo o tom dnešním závodě nevím nic. Právě tato aplikace nám pomáhá v nějakém plánování, aby jsme se seznámili s tím závodem. Takže tohle je ono. Vypadá to jak takový Google mapy. Tady vidím profil té tratě. Vidím okruh a to nejdůležitější, co já jsem schopný udělat, je tam vlastně nahraná ta trasa. Asi tady můžu takhle hodit panáčka a mrknout se, jak to tam vypadá. To znamená, tady bude vlastně zatáčka a já se můžu takhle podívat, jak bude vypadat. To znamená, že v závodě mě to nepřekvapí. Jak jsem říkal, na pokoji tak prší. Tady máme kola. Se nám to chystá. No, bude to těžký závodění, 166 kiláčků. V zimě, v dešti. Tady máme jídlo. Takhle boxík, moje číslo 6. Tam vidím, co mi všechno nachystali na dnešní závod. Michal, can you show me please quickly your jersey? Of course. Second in GC, yeah? Jdeme se odprezentovat, podepsat a zamávat. Dneska volím pláštěnku, protože to bude hodně nepříjemný. Pod ní mám ještě dres do deště a pod tím až je kombinéza. Myslím, že se budu tak odslíkat postupně podle potřeby. V případě, že bych musel jít tahat, tak schodím pláštěnku a nechám jen ten dresík do deště. A potom až v samém závěru asi sundám úplně i kombinézu. Respektive tak, ať mám jen tu kombinézu. Hejda, teď jsem tady zabloudil. Not this way, guys. Okay. Na nohou mám návleky na tretry. A to je asi vše. Bude to těžký, ale asi to je poslední den, kdy by mělo být takhle ošklivě. Zítra už by to mělo být lepší. Čau, čau. Takže to zvládnem. Namotivovaný jsme. Samozřejmě déšť se nelíbí nikomu. Ale já věřím, že to bude dobrý.
Tady je cíl. Asi všechno odprezentováno máme a já si jdu nachystat poslední věci a jdeme na start. Takže se ozvu z cíle a snad to dobře dopadne všechno. Tak držte palce. Tak máme po etapě. Dneska to bylo celkem těžký, ale máme druhý místo v etapě. Tím pádem je žlutý dres, takže zítra bude makačka. Teď je celkem zima, takže se rychle oblíknu a jedu na hotel na kole, to bude nejrychlejší. Hotelu. Tohle je naše recovery meal, co nám přichystal masér. Takže já si tady upuchtím jídlo po závodě. Dáme rýži. Dáme tam trošku kukuřičky, tuňáček, pesto. Po závodě jsem měl Haribo, recovery drink. Tohle je vlastně první jídlo, co teďka budu jíst. Já momentálně ležím na lůžku na masáži. Po závodě jsem si dal sprchu, jídlo, takový obídek, recovery meal. A teď už se pracuje na regeneraci. Zítra to bude těžký den, máme žluťáka, takže budeme hájit, tahat, kontrolovat. Každopádně k té etapě dneska poměrně brzo odjel ten únik denní a tím pádem jsem poměrně brzo musel začít pracovat. Každopádně bylo to docela v klidu, déšť po zhruba hodince přestal. Průběh etapy byl teda víceméně v klidu. Až na poslední hodinku zase začala taková bouřina. Každopádně nám se to dost povedlo. A i potom, že jsem tahal 150 km, tak jsem byl pořád schopný v závěru ještě pomoct. Takže končil jsem nějaký zase 3 km před cílem. Pak to už po mně převzali kluci a dotáhli to dobře. Pomor dneska byl druhý, takže díky bonifikaci v cíli poskakuje na první místo průběžně. Tím pádem to přináší právě ten žlutý dres. Pro mě to znamená, že zítra se napracuju trošku víc, ale v pohodě. Nohy jsou celkem dobrý. Dneska to byl 3. závodní den. Zítra máme 4. a už se blížíme do druhé poloviny. Takže dneska už mě čeká jenom dokončit masáž, zajít si na véču, pořádně se doplnit a v závodě jsem toho nesnědl úplně žádný extrém. Myslím si, že se budeme bavit někde okolo 100, maximálně 120 gramů sacharidů za hodinu. Víc jsem dneska rozhodně nešel. Polská véča. Do pohody. Já jsem to vymákal. Servírujou nám tady brambory s kuřetem, polívku. Takhle vypadá backstage. Tady se myjou, perou věci. Kola naše. Co powiesz po czesku, coś powiedz. Jak dzisiejszy etap wyglądał? Hezký deň. Krásny? Celý tým udělal krásnou prácu. To jeszcze. Všechno fungovalo v pohodě. No rain tomorrow. Because I don't understand it in Polish, like for me it's okay, but I thought the blue.
Tak a to, kvůli čemu jsme všichni čekali, to je ono. Žlutá košulka. Zelená taky. To nám patří. Takže that's it. Já se vlastně teďka už jenom půjdu podívat na profil a veškerý info k zítřejší etapě. V kolik startujeme, v kolik odjíždíme, prostě ať mám přehled, co se bude dít. No, po časem, to je vše. Já už jenom půjdu chillovat. Nachystám se, v oblečení, všechno, ať mám zase připravený, no a zítra víceméně zase to stejný. Tentokrát už to bude 4. závodní den ze 6. A cítíme se dobře, nohy jsou hodně v pohodě, hodně ve formě. Myslím si, že žluťáka uhájíme a pak přijde ještě šance v neděli. Nový závod, jednorázovka. Možná, že už všichni budou unavení a budu koukat po nějakých šancích pro sebe na nějaký třeba úspěšný únik a rozhodně tady ještě budeme chtít něco povyhrávat. Takže to byl můj den v Polsku. Spí se mi tady dobře, cítím se dobře, všechno je v pohodě. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, že obsáhlo všechno, co jste od něj čekali a vidíme se zase někde jindy. Čus.